Ahoj ľudí, tady Tobias jak furt. Vítám vás u nového videa. Ukradený mobil #1. Sakra, kde je ten mobil? Já potřebuji ho najít. Jedu zavolat šéfa. Šéfe, kde jsi, šéfe? No co žine? Já jsem poprosil šéfe, abyste mu urobil dobře kafe. A přeto jedeme zavolat Venoma. A on má dobrou košelu, dokonce aj kostru. Venome. Všechny telefony má on. Takže jedeme. Venome, dej si Venome. Venom. Tam je Venom. Venome. Tady jsi, Venome. Co si přejete, pane šéfe? Já si hodně přeju, aby byl taká hrdina jako vy. Co když ne? To není jednoduchý. Samozřejmě. Venom. Jedeme zavolat Sonic Vovu. Vova, o 10 minut později. Vova, dej si Vova. Vova, shut up. Vova, samozřejmě to není náhodné. Vova tam je. Ano, šéfe, jsem potřeboval najít Vovu. Ano, pro vás Venome všechno. Venome, Vovo. Máme jednu nohu, samozřejmě, ale potřebujeme najít Venoma. Samozřejmě to bude trvat dlouho, extrémně dlouho, keď já to vyzkouším. Venome, samozřejmě. Venome, Vovo, dej si, pan Vovo. Pan šéf mi hovořil, že tě chce najít Venom. To mě volal Vova. Tady jsem, prostě mi volali. Prosím, zachrání, počkej. A čo šéfe teraz? Keď já to urobím, vybuchne celý svět. Čo teraz, keď dám svoju špecialitu? Vova, tvojím úkolom je zachránit moje život. Venom bude proti tebe bojovat a ty ho můžeš porazit. Dám ti $10. Ideme na to. Takže. Já nejsem až taky dobrý youtuber, ale představte si, že tu je Venom. Takže pozorně. Ukažte svaly Vova. Dobře. Vova! Venom! Venome.
tady jsem Venom. Jsem úplně zmátěnej. To si co dovolil ten lupatý. Tak pojď. Dobre. Venom je toto a ja som toto volá. Jednu do ústa. Baba, ne. Poď, Venome. Spider-Man! Spider-Man to dá. Nedobre ma vidíte. Samozrejme nedobre ma vidíte, ja to viem. Venom. Venom. Neskôr mi šli dobre. Venom je tam zdochlý. Ideme korke. Venom. Samozrejme, to je koniec videa. Ja dúfam, že sa vám to páčilo. Toto je môj najdlhšie video, až keď na to, že som to troška zatajil, ale bude aj dvojka, tá bude už prehraná. Dovidenia, čaute. Dajte upod like.